A tam není moje ruka vidět. To bude hypoš, to bude hypoš. Je hyperaktivní. Má plnou energii, taky potřebuje vybít. Co si hrát, tahle ta číča. Nevíte, co se ráda hraje. No jo. Jaký písní. Kouší. Nedělej mrtvolu. Kouško. Kajzi. Ty jsi ulomil mašličku. Kiki, ty jsi ulomila mašličku. Ježiši, pomláska je zlomená. Kýsek. Zlomil pomlásku. Jako to tam vrčí. Líbí se jí to.